Kámo, z Číny do Česka na Raybas, skoro 250 000 views. A se divíš, když to je taky laťka, kterou nikdo nemůže překonat. To je pravda. Cože? Vždyť podle mě to měl loni vyhrát Zdeněk Novák. A ten pohár měl být jeho. A já mu ho jdu dát. No to si z nás snad dělá prdel, ne? Já ho zabiju. Já ho zabiju! Ne, já ho zabiju! Tak co mu uděláme? Já bych mu chrstl mouku do ksichtu. Nabodal rýsováčky do očí. A kulky bych mu sebil lepidlem. Pojď, chlapče, půjdem na Raybas. Děkuji, děkuji. Zdeňku, tohle patří tobě. Díky.